Nakonec teda to frčí, několikrát jsme to odsunuli, ale podařilo se nám to, protože všichni dělají podcasty, že Tak my jsme si řekli, že uděláme taky, ale ne podcast, ale fojtcast. Jsme tady dva, já vám chci říct ahoj nebo dobrý den, jak chcete. A jsem rád, že v tom nebudeme sami, protože to neděláme jenom sobě pro radost, ačkoliv teda chceme, aby nás to hodně bavilo takže kdyby to nebavilo jenom nás, tak by to bylo super. Chceme si prostě jenom povídat, není to... Já třeba popravdě řečeno ani nevím, co přesně ten podcast je. Já jsem ale... vám to ale googlila no, přímo. Jenomže te... já bych to chtěl nahradit nějakým českým slovem a ono to prostě český, český ekvivalent nemá. No to je ten podcast, že jo? To je to český no, slovo. No, leda bychom, samozřejmě pít. mohli zavést nějakou novinku do českého slovníku. Tak a já bych udělal teď jednu zásadní věc, kterou bychom měli. Ano. Přestaneme si... Skákat do řeči? Ne, přestaneme si říkat ano. jménama, protože víme, jak se kdo z nás jmenuje a ano. máme, myslím, nárok na to si vytvořit vlastní imič a ano. i to jinak pojmenovat. Takže v tuto chvíli, jestli dovolíte, já vám představím dámu, která se jmenuje Mimčochtěla Kojtová. A tady naproti mě sedí mam... je. <laughs> tak no, je, se to říct, no Kam s tím mám s kým? Ano. Jo? E, kam s tím mám s kým? Já hmm. jsem přesvědčený o tom, že ty té jména brzo vejdou v povědomost a hmm. ve spojitosti s naším s naším podcastem. podcastem to bude hodně zajímavé. Tak, e, my tady pijeme víno, ano. jestli slyšíte nějaký… Já mlaskám, chrochtám u toho, Milošek není šťastný, ale… Takže je pravděpodobné, že se to postupem času bude trošku zhoršovat ty naše vyjadřovací schopnosti. Nicméně v tuto, chtěli, v, tuto chvíli, v tuto chvíli. V tuto chvíli je tady mimča, je tady kam s tím, a v budoucnu tam samozřejmě Kamiluji. přibude ještě někdo další. Chceme si sem zvát lidi, kteří budou hodně různý, hodně zajímavý. Ale nemyslím tím, no, ale no, nechceme zavírat brány nikomu. Samozřejmě, když bude někdo i se zajímavým jménem, tak ať si sem přijde, ale... A zaklepe a poprosí a třeba se nějak domluvíme. K tomu to samozřejmě dospěje, ale ty lidi, kteří sem budou chodit, tak si myslím, že nebo chceme to tak, aby, aby nám povídali o věcech, které jsou naprosto normální a i když třeba to může být obuvník, tak se můžeme zeptat na to, jak lížuje. Ano, nebo kněz, <kým> jak prostě. Jak má plavka, plavky, třeba, že? No, jak nosí jak knězi no. plavky, a proto to, to, je, to je zajímavý téma. No. Musíme musíme sehnat nějakého kněze, to mě fakt zajímá. Já zajímavé. bych fakt chtěla kněze tady. Ano, takže právě my jsme si tak říkali s Martinem, že bychom chtěli ty různorodé. Já, já, já si na to budu muset zvykat. Já taky. A no. Ale mým je jednodušší kam s tím. Čále, kam, s tím je, kam s tím se blbě skloňuje. Nicméně, jsme si právě s kam s tímem, a, teď už jsem to říkal, tak přemýšleli a říkali jsme si právě, že by bylo super semka zvát lidi, který, jsou, který nejsou jenom od divadla, že? protože ty lidi, co jsou od divadla, tak víceméně uh, to není se pro, třeba tak často zajímavé. A se že? prodávají sami nejvyšší, co, co jo, a tady, tady prodávali. A, to. a my právě budeme tady zvát, nebo budeme se snažit sem zvát uh, hosty, kteří nás budou zajímat svojí... Uh, jako, jak bych to řekla? Jednoducho, ne, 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 jedno, jedno, nechci říct, že oni jsou, že si budeme Bude zvát si jednoduchý lidi, doduché, aby doduché, jsme vedle ní vypadali srčně chytře. Ano, ano, to je náš A... záměr, aby jsme tady konečně si trošku nahrabali to naše hledo nahoru. No, protože... <laughs> ale právě ty kakté, třeba i prodavačky zbyly. Mě by to zajímalo, víš, víte? Pozor, že, třeba že Bára třeba... Motlová, ta, ta, prodává to je naše pravda. někdejší ano, koléži, v Ta prodává v Albertu. No, protože, to třeba třeba si, přijme naše pozvání. Jsem, no, ne. já bych ji sem třeba nezval. já bych ji pozvala. Ona hodně věde na to, jak výzvy vypadá, ale s tím omluvením. I když možná, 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 toho možná toho jo, toči. tak, taky můžeme popisovat. Můžeme jo, jo, popisovat, jo, ale to by bylo na dlouho. To by nám ani ty dvě hodiny možná nestačily. No. Takže tak, takže vlastně uh, jste tady vítáni více ti, co nejste herci, že? Ale ne, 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 ne já jsem přeju herci, to je jedno. Hmm. Ale ještě jedna zajímavá věc, kterou vás chceme počastovat, ono totiž nás napadlo, my jsme se tuhle o tom chvilku bavili a napadla nás výborná věc. Která ještě určitě nikomu nikdy nenapadla, že my nebudeme uh, říkat dopředu, kdo bude ten host. Chceme, aby ten člověk, který si pustí uh, ten pořad kdekoliv, tak aby byl překvapený s tím, koho si ti dva uh, šmoulové pozvali, jo? Že, že to nebude dneska, je to rozhovor s. To nechceme, no. tomu se chceme vyvarovat. Uh, a. Myslím si, že to může být lákavý, že vlastně třeba vás nebude bavit tenhle díl a řeknete si, ty jo, bylo by jako dobrý, kdyby to třeba nějak bylo lepší, že? tak budete mít pořád tu naději. My, vás, my vás budeme budovat naději, že třeba se vám trefíme do toho stylu vašeho nebo do vašeho bodu zájmu. Teď jsme omezení právě tím, že my nemáme takovou, tak velkou možnost se setkávat s těma, s těma, s těma hostama, že? protože když jdete někam do hospody třeba a potkáte tam někoho zajímavého, tak mu můžete říct, hele, ty jsi zajímavý, ty bys mohl jít do toho našeho podcastu, ale tím, jak jsou zavřený hospody a tak dále, tak, jako, tak no doufám, že nám to klapne. tak prostě dá se potkat po, po, někoho zajímavý třeba v nemocnici, jo? můžete vedle někoho ležet a to může být zajímavý člověk a s tím si to můžete dohodnout. K tomu nemám co dodat. Nikam, vás, nikam vás ne. <sílám> neposílám, ale když, kdyby, vás, vás zaválo ale tam, to zaválo no, nebo v, v Bile, nebo prostě já nevím, já jsem si taky říkala, že kdy potkám toho mého partnera životního a třeba to. Vy může nemáte být. partnera? To jsem si nepřipravil v otázku, ale chtěl bych se vás taky zeptat na nějaké věci. Ano, pak se zeptám já vás na oplátku, takže si dávejte pozor. Tak no. z toho, z toho strohého úvodu Přejdu do něčeho zajímavějšího. Mimčo, vy jste, jak už to u, u žen bývá velice Krásno. často, tak máte tu pusu hodně jako, používáte, jak bych, jako na mluvení. Zatím se nebojím. Zatím se nebojím. Počkejte, pojďte, spod, nelezte pod stůl, ještě ne, ještě ne. Ale pojďte, pojďte mi říct, jestli, jestli vy uh, máte nějaký zaručený recept, co na vás působí, Aha. Uh, jako abyste zůstala, jak se říká, třeba štajv způsobu do kořán, kromě tedy, když mě sledujete na jevišti, na zkouškách nebo při představení, tak tam je to pochopitelné, ale jestli je nějaký zaručený recept toho, Aha. kdy přestanete uh, vydávat zvuky ústy. <laughs> no, nemusí, nemusíte, nemusíte, odpovídat hned. Samozřejmě. Promiň, ale promiňte, kam s tím ale uh... Já jsem se v tom teďka trošku ztratila. Vy jste říkala, já myslím, že se bavíte o, o partnerech. O vás. A je, jakoby, vy se ptáte teda zkráceně na to, protože ta vaše otázka trvala skoro 30 minut a já už jsem zapomněla na, jako, uprostřed, na co jste se ptal, pardon teda, no prostě, i vaše moderátorské schopnosti jsou... Jestli je nějaká dokonal. možnost vás zastavit v mluvení. A čím? Co mě šokuje třeba, že mě zastaví to, že na to reaguju slovně. Právě, že na to reagujete neslovně, že mlčíte. Co vás umlčí, řečeno jednoduše. Třeba vy mě často dokážete. To jsem už říkal, to, to, to chápu, že to, to když šans. vidíte něco, ně, když ně, někdo něco umí, to vám taky často, když někoho šikovného potkám, tak na rád. třeba, mě třeba, opam, že... mě třeba uh, dokáže utišit obloha. Aha, Teď jsem útěřila já vás, co? Yes. No, A tak... No ne, když třeba, třeba jako přírodní úkaz nějaký, který vám vyrazí dech, že třeba řídíte auto, no najednou vidíte, jak je, je obloha krásná, fialová, A vy, když černá, řídíte auto, tak máte to... čas koukat na oblohu? Tak vidím oblohu, nebezkačí. ne? Když řídím, tak vidím. Nebo jo, tak dobře, tak jo, nemusím jo. řídit, můžu být na procházce nebo koukat z okna. Aha. A tak třeba jako ta, ta krajina mě občas tak jako opravdu umí šokovat, že to je krásný Teď jsem ezoterická, ale já vlastně jsem taková ezo docela. Když jste... Nedáme si pauzičku, ne. tak, <laughs> tak můžeme si dát pauzičku. Ne, tak... to je docela náročný s váma. Ale tak ještě, ty, tak, tak, dáme pauzičku, uh, před, potom, až se já zeptám vás. Abych si mohl rozmyslet? Ne, já se zeptám, vy mi odpovíte a pak dáme pauzičku. Prosím. Martina, já bych, kam s tím já bych, já bych se vás chtěla zeptat. Uh, já bych se vás chtěla zeptat, co byl váš nejkrásnější zážitek v posteli? A teďka ta pauza? <laughs> ne. ne. Ale tak to můžete pojmout jakkoliv. Že o tu otázku já vám nechci napovídat. To samozřejmě, ale nerád ne bych zdržoval tím, že budu přemýšlet, protože to je třeba třeba zajímavá otázka. Já, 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 vám, já vám napovím, já ano. jsem jednou. Uh, Takže mě, mě... budete odpovídat i na své ne, otázky? Ne, já vám, já, vám já, vám, já vám napovím, že ta otázka nemusí být pouze lascivního rázu. Že já, já jsem měla kamarádku u mě, ona u mě spala, je to Kateřina Lacková, ona bude určitě ráda, že ji zmíním. Teďka žije v Austrálii a já. Uh, já na to často myslím, že to je třeba fakt otázka už pěti let. A ona u mě spala. A spala vedle mě uh, na mé posteli. A to byl den, kdy se mi úplně nejlíp spalo, fakt za těch pět let. Mně se vedle ní tak strašně. Já jsem se tak strašně dobře vyspala, že na to pořád vzpomínám. A že si říkám, tenkrát, jak ta katka u mě spala. Já nevím, čím to bylo, ale bylo to prostě taky genius noci nějaký, nebo já nevím. A tak se se vedlení nádherně vyspala. Zdravím tě, Kači, do Sydney. Genius noci. Genius noci. A, a takhle prostě, jako je, jo, že mám takovýhle zážitek, že, že prostě vedle se mi takhle nádherně spalo a, a, nestalo se mi to. Do tý, od, od té doby se mi to fakt nestalo. Já můžu odpovědět zase díl. Uh, věci, které mě napadají, jsou dvě. Hm. První, abych teda nevolil hned tu lascivní, mm -mm. tak je e, 14 dní, možná dva měsíce. Prostě v nedávné minulosti jsem se opil a moje žena odešla z, tý, z toho sezení dřív a už byla v posteli. S, s, spa, nevím, jak se řekne. Že Spící, sp, no, sp, Krásavice. Ona, ona spala prostě, mm -hmm. to já jsem přišel domů a tak nějak jsem se upravil, abych mohl jít do postele, vlezl jsem do postele a pak vím naprosto přesně, proč jsem se zvedl. Zbalil jsem si Peřinu a polštář a šel jsem do obýváku. A, a vy to víte? Pře víte na, já vím naprosto přesně, proč, ale teď už to nevím. A teď v tu chvilku jsem naprosto přesně věděl, věděl, proč se zvednul a manželka se probudila a kam, kam jdeš, co dělá? A mě se, ale já všechno vím, vím co dělá. Zbalil jsem jsem do obyváku, a. tam jsem teda zanechal jenom tu uh, Peřinu a ten polštář a vrátil jsem se zpátky do postele manželka stále ještě, te, už teda nespá. už nespá, a e, já jsem se, a to už potom tom zprávění, že jsem se jakoby dožadoval e, nějakých povinností, ale skončilo to... Do, do, dožadu, jo, vy jste se dožadoval. Já jsem se dožadoval. Povinností. A skončil, jako jejich povinností. Vůči bylo, vám? No, jistě, tak když jste jen, s nějakým člověkem, tak má vůči vám nějaké povinnosti, to, to se, to se taky v dozvíte. No, a, a, skončilo, a to, teda, skončilo to... skončilo slovo to, povinnost, to potom ještě Naštěstí to, to skončilo boustranným smíchem, ale, mm -hmm. a teď ta lasivní, No, po, ne? no, a no jo, vní pamatuju si to, a vy nevíte, proč jste odešel z té ložnice? No, teď už to nevím. A, a teď jsem to věděla, samozřejmě. <laughs> a viděl jste to ráno, třeba. Ne, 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 ne. Viděl jsem, že jsem, já to jsem přece moje ženo šel, protože. To ne, to ne, to ne. Já schválně neříkám její jméno, protože. Kdo protože víš? je to moje žena. No, a teď si myslím, hm? že je nejlepší čas si dát tu pauzičku. Tak jo, to dáme. tam necháme. Tak, přátelé, jsme zpátky. Je tady s vámi Mimčochtěla Kojtová. A kam s tím mámský? No, tak už se to chytlo. A... Počkat, ano, to si zaslouží. Prosto. Samozřejmě si pamatuju otázku. Mimči, a neošidím vás o to, protože je to jeden z mých prvních zážitků, co se týče ženy a postele. Mýval jsem s tím, kdysi potíže, dneska už je to samozřejmě lepší, ale když jsem začínal, tak jsem strašně to užil potom, že kamarádi. Ještě takovou zajímavou historiku. Já jsem, měl, Jej. já jsem měl na střední škole kamaráda, který dlouho byl ze Štěpanic a dlouho si zakládal na tom, že byl ještě panic, Takže se říkalo, že on je z Štěpanic. Celá třída chlapců se, se řídila podle něj a každý si zakládal na tom, že ještě žádnou ženou Tohle, ale pak se ve čtvrtáku vrátil po prázdninách a najednou on už zážitek měl a my jsme honem honili. Oh, honili jste a... No, honili jsme jako šance. Jenom jste honili. Šance jsme honili, aby jsme měli taky nějaký ten řečeno hrubě zářez. A to nerad Jenom používám. jste honili šance. No a proč to říkám? Abych uvodil to, že jsem taky, taky jsem strašně tlačila dlouho, dlouho, dlouho mi to nešlo. Až se mi podařilo... <laughs> eh, podařilo se mi jednu jak, jak si uhnat, v tom smyslu, že mě pozvala na dovolenou, na kterou jela se svým synem, takže za ní můžu přijít. Vy jste jsem... byl mladíčky a ona už měla syna. Takže no, byla starší. To, no, no mě, bylo, mě bylo málo. A jí bylo já. hodně. A jí bylo víc. A tak, tak jsem prostě za ně přijel a byl jsem tam třeba tři, čtyři dny a, a snažil jsem se jí každý večer uh, u sklenky dohnat k tomu, aby, aby, aby mi pomohla s tím jim problémem. A ona to vždycky vyřešila kulišácky, že prostě, aby nebyla opilá, tak to někde vyzvrátila, byla furt a já jsem byl opilej a tudíž jsem jako k ničemu nebyl schopný. Ale když už k tomu poslední večer k tomu jako konečně mohlo dojít, tak ona poslala toho svého syna s kamarádkou do lesa, zavedla mě do té její chatky a zavřela okenice, zavřela dveře a jakože teda konečně můžeme, tak jsem se pustil samozřejmě do akce, neskušeně, ale s o to větší vervou. A když už to bylo v nejlepším, aspoň bráno z mého hlediska, tak ona prohlásila, ona prohlásila, no tak já už jsem, co ty? No oh. ano, no. A v tu chvíli oh. se ozvalo tady datum. Tedy datum. No, no, no. A já, já jsem se teda posadil na ty postely, ona řekla, že oh. z toho nic neděli. Já jsem otevřela ty okenice a dveře a to mě... zavolala si na zpátky z lesa. A já jsem odjel Joj. z její dovolené. Bez... Ze panic. Ano, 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 ano. To ano, mi připomíná ano. tu scénku z Forista Gampa, jak Jenny si ho vezme, Forista na kolej a on tam sedí vedle ní a je tam ta. Ještě její spolubydlící, jsou tam u, u ní v pokoji, ona tam má spolubydlící přece, on tam sedí vedle ní a ona ho pohladí a, a je to. Hmm. Byl jsem takový forist, no dneska je to, říkám, trošku jinde, možná se mě potom malinko stýská, ale zase zas mám o čem vyprávět hmm. je pravda, že jestli hmm. se tohle ten náš podat trošku ujme a bude, bude nás to bavit tak pořád dál, znát tak, tak, tak si myslím, příběhy. že... všechny že pokud se dostaneme k nějakým 20 dílům, tak bych se mohl dohrabat i k tomu, že. A mohl byste se i otevřít víc? Že? Zmínil. No, že bych se zmínil o dalších záležitostech, které jsou docela zajímavé. No, tak doufám, že budeme mít zajímavé hosty. A... No, jo, no. Takže my prostě takhle jako chceme. Vám takhle zpříjemňovat ty večery, nebo já nevím, kdy si to budete pouštět, že si tak jako hezky sednete, poslechnete si nás, zasmějete se, pobavíte se a řeknete si, je, oni jsou strašně fajn. To, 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 to nás tak baví. Co bude příště? koho pak tam asi budou mít za hosta. Jestli pak budou kecat jenom voní. Jestli pak zase budou voní takhle, anebo tohleto a tamto, abyste si ty, ty otázky takhle jako kladli a abyste se těšili, že my vám řekneme tak a tento den to bude, v tolik a v tolik to vyjde a vy se strašně těšili na to, že třeba šli z práce dřív, že? Nebo si dali volno, nebo prostě... Můžete to, nás poslouchat i v práci. Si to, si to zařídili prostě, Jež že nás ma, takhle ne. budete hezky poslouchat. To by bylo fajn, to by bylo příjemné. Těšte se, my se těšíme. Vím, co chtěla Kojtová. Kam tím jim mám s kým? Je to tady? Ve Fojtkastu. Představte si, že Míša přinesla bramburky, poslouchejte. Mm -hmm. Je mm -hmm. to strašně láká to teda. Je to výborně. Nicméně, Takže, ano, chci... něco napadlo. No mě napadlo, respektive tady k našeho Miloška taky, on si k tomu tak Pozor, přijde. nás zvučí Miloš Vondráček. Ano. Miloš Vondráček. No, ale. Uh, Miloš? Vondráček. Cigoš Blondáček. Tak. A už má taký jméno. Je to tak. My jsme si tady na lístečky napsali témata na tajno a máme tady natrhaný, takhle na stole, a my je zamícháme a vytáhneme si uh, jedno z těch témat a o tom budeme mluvit. Ať tam to bude příjemné nebo nepříjemné. A my jsme vás chtěli vyzvat, že pokud budete třeba mít zájem, tak taky můžete s náma v tomto stylu dál spolupracovat, že na e-mail, který bude foitcast, zavináč, foitcast, uh -huh. Ano, psáno foitcast, gmail.com. Budete tam s náma, když budete chtít komunikovat a psát nám taky. Pište na mail hmm? zavináč gmail.com. Ano, a můžete mám stinovi nebo uh, mým čochtělce. Uh, napsat taky nějaké témata, která vás třeba zajímají, nebo vám přijdou vtipná. A my je takhle budeme míchat tady každý pod podcast, když nám to vyjde časově, a splníme vám tak přání, že zodpovíme na vaš, na vaše téma. V té náš host bude odpovídat na to téma, který vy nám pošlete. Ano, ano, host bude odpovídat. A nám s tím pomůžete, vždy. Ano, ano, <laughs> takže se nežinírujte a může. Me, fantazí se meze nekladou, že jo? A můžete na ty kartičky, teda na ty. My to potom napíšeme na kartičky. gmail.com. Tam přesně, tam nám můžete psát vaše návrhy. Tak a Míša míchá a, a tahá. Takže já tady takhle míchám, mám to tady zamíchané. Mímča míchá, tahne. Takže to nevidím, to, já si teďka vytahuju tajný papírek, kde je napsáno dobytek. No, kdo pak nám to tam asi dal, který pak... Téma moje, na které budu teďka mluvit, e, potom z toho může někdo i vytvořit esej nebo nějakou práci, protože to bude velmi odborné, je téma dobytek. <laughs> Takže teďka, když jsem to přečetla... Třeba Já mám studovanou první. střední zemědělskou školu. A můj táta A taky. Do, Ahoj, taky. Neuvěřitelný, pro vaši informaci, Mimča je Dobyt. prakticky. Ne, ne, ne to se ještě ukáže, ale Dimča má stejně starého tatínka, jako jsem já. Ročník 70. A už je to venku, Nechtěli jsme ty personály. Ne, 79 a... den, 9, nebo 8. Tak nebo... Prostě pojďte, pojďte dobytek, dobytek, Takže dobytek. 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 Do, do, když jsem si přečetla tohle slovo, trošku mě to šokovalo. Mm. Nečekala jsem takové téma, nicméně dobytek. Naskočí mi tam prasátko. A tak, my máme v náměšti nad oslavou. <laughs> Já pocházím z náměstí nad oslavou. Ano, mm. všichni určitě tohle město znáte. Pokud ne, přiblížím vám to. Je to mezi Brnem a Třebíčí. Krásné dobytek. malebné městečko, dobytek. kde se každý rok koná když není covid, folkové prázdniny, tím to je naše město proslavené, protože se konají pouze v náměšti nad oslavou, anebo v telči. A to je vždycky taková hezká slavnost, že se tam něco děje jednou v roce. Tak, tímto jsem... Dobytek. Povědek. A my v náměšti nad oslavou máme, dobytek. máme spoustu dobytků. No, to, to, je, kde, kdo, to je kde, kde, kdekoliv. A pan Stloukal má svoje řeznictví. Stloukal. Pan Stloukal. Ještě žije Stloukal. Pan Stloukal má, doufám, že to neříkám době, abych neudělal ostu na náměstí. Ale tak to už snad Na náměstí, nejde. Na náměstí má pan Stloukal řeznictví. Ne, je to prosím vás, je, měst, je náměstí, pak je, pak je, most, máme tam krásný malebný most, říká se tomu most Karlův most chudý. tam máte jenom jeden most? Na je, je tam více mostů, ale tohle je, je malebný, krásný mostku. most. A když přijdete ten most, pod ním teče řeka Oslava mm. a nad ním se tyčí nádherný zámek. Mm. A když přijdete ten most, tak tam je taková silnice hlavní, která, která proudí taky do toho krásného Brna. Že? No a tam, u toho silnice, má Dobitek řeznictví Brno. pan. <laughs> Dobytek, nábytek, zbytek, obyčej, bystrý, že? A je tam pan je, sloukal. Je, jak, jak jsou jmenované slova pob? Být, by, být, bydlet, obyvatel. Mysle, ne, být, bydlet, by, myslet. Myslet je můj, tomu dobytek. Dobytek, <laughs> myslet, ne. Počkat, být, dobyt, obyčej, bystrý, byl, jako byla no. babika, obyvatel. Dobytek, dobytek. Dobytek, zbytek. A tam prostě má pan Stloukal řeznictví. A on tam dělá vždycky ty zabíjačky. Aha. Jo. A tam, Takže stloukal, pan Sloukal, tam má to řeznictví a tam zabíjí prostě zvířátka, dobyté. Jo, a je to strašně smutný. Je to Nežiši takový, nema. jako uh, že vyjdete na tu procházku kolem té řeky mm -hmm. Oslavy a tam se čoudí. On tam má jako takový vrata obrovský, mm -hmm, mm -hmm, kam, mm -hmm. kam ty prasátka nažen nebo ty krávy, a tam on je zabíjí. Mm -hmm. A tak se tam vždycky tak čoudí, nebo to, a ty, ten dobytek vydává ty. Zvuky, že jo? Pojď, pojďte ještě jednou, jsme si mohli nahrát. Vím, co chtěla fojit. No a tam prostě on, a to vždycky si pamatuju, že od malička, že když jsme tam chodívali, tak to tak ve mně vzbuzovalo takové. Rozpačité pocity, mm -hmm. že jsme byli na té procházce a jedla jste někdy na... párečky z takových nepříklů? Já jsem, když jsem byla malinkatá, tak maminka mě vedla k tomu, že párečky jsou dobré a zdravé Ale? a já mám fot, nespočetně fotek, kdy mi je sotva nevím kolik, dva mm -hmm. roky a už mám v puse párek. Točenák, jo. Je. A teďka, mám fakt hodně fotek, kdy jim párky. Tak si myslím, že jsem tomu získala takový jako, ne odpor, nechci říct, získala lásku a uh, jedla jsem to docela často a teďka jsem se stala vlastně hmm, vegetariánem. Už třeba čty, čtyři roky jsem nejedla maso Nějak to, to tělo přestalo chtít a ne, že bych jako chtěla zachraňovat zvířátka nebo to prostě ne to tělo najednou to jako nechtělo jíst, tak to nejedlo a najednou teďka zase po těch pěti letech jsem zase začala ty párky jíst a víte, kdy vím, já jsem prostě přestala jíst, milovala, já jsem mě. milovala párky, ano. uzeniny, všechno, protože už od dvou let jsem tím byla prakticky kojená, mlíko šlo pryč a pak jsem začala jíst párky, mhm. jo, Toči nějak s kečupem no. úplně bestovka. no a Uh, pak jsem to přestala teda ve svých, nevím, tady 25 letech jíst a ty čtyři roky to tak trvalo, ale docela striktně, nebo vlastně jsem pak neměla jako… Vypadala jste divně v tu chvilku, to je pravda. A dneska už, panečku, zase párečky? Nevím, jak to myslíte, pořád váž, vážím stejně, takže… Uh... Ne, že jste byla taková nedobrdlá, nedobrdla. Když, když, když nejíte ty… Jo. Ne, taky. to si myslím, že je blbost. Mm, ale já jsem prostě nejedla, uh, nejedla to maso a byla jsem s Jakubem uh, v, uh, v Budapešti a tam, že jo, oni jsou prostě líné, ti má, jako, uh, uzenina, jo. Ano, ano, ano. A on si tam koupil nějaký klobásky. Uhum. A já potom abstin, ab, jsem abstinovala to maso, uhum. tak jsem si tak říkala, kdy já si poprvé dám maso, jakože to bude asi nějaký kuřecí vývar nebo kuřecí prsíčko, krutí něco to. A ne. Moje první maso po těch pěti letech byla opravdu uh, 100% klobása z Maďarska. Hmm. A potom jsem si dala pauzu dva týdny a šla jsem k stránským. A Bětuška tam, co? Prosím vás. No, a Bětuška tam jedla páreček jo. Uh, u vás to nějaký, doma. To nějaký zvířátko, a já říkám, Pane, Jani, to tak voní, ukaž ořejmě mě párek. A Janča mě ohřála párek a od té doby jsem to zase začala papat. A na mě je teď, abych si vytáhnul téma. Jenom zmíním, že ty témata jsme si napsali tady, co tady jsme. Takže je možné, že vytáhnu svoje téma, nebo vytáhnu téma Mimči. mimči. A protože Mimči, mm. a protože, protože tady ještě ty brambulky furt ještě nedojedený, a protože na to nevidím, to vám taky pak někdy řeknu, proč nevidím, tak mi to přečte Míša. Mimča. Je Takže kam s tím má téma ráno? Ráno Ráno ve mně evokuje každodenní rituál, který provádím už dráhně let, že prostě vstanu z té postele, nebo ať už ležím kdekoliv, tak prostě vstanu. Zatím se mi to po každé povedlo. Jdu, pokud možno někde, kde teče voda, koupelna, potok, říčka. No a tam se samozřejmě svažím, smí ze sebe ten pel. pel, té noci a obléknu se, protože bývám v noci často méně Spocený. oblečený než přes den. Ne, je, že z, večer se prostě často sléknu a, a přes noc bývám a pojď, méně oblečený. Martin, můžu se na něco zeptat? Prosím. Jestli se potíte v noci. Jo? Jestli potím? Tak, ne, jestli se potíte. Jestli se potím. Protože je třeba, já mám takový problém, Můžu, můžu, můžu že já sam mužu, sam to můžu, to téma, ale já se potím a v, v noci, a ma, nebo ne problém, to není problém, nepotím ne, se každý den, ale někdy se mi stane, třeba jednou za měsíc, že se hodně spotím, že úplně jako do mokra, že vlásky mám úplně mokré, košilku taky, že se musím převlít. No nic pokračuji. Nebude to pokračovat? Ne, nevím, doufám, ne, že, že to není nějaký zdravotní problém. Ne, již Maria, to přeci může, můžete se potit z různých důvodů, nemusí to být. Takže to tělo, si to odůvodní, že zregul, samoreguluje si tu teplotu a že tam já je třeba, něco zmínit, ve špatně, jsem se, co jsem Já tak... jsem se vždycky nerad potěl A od určitý doby se potím rád, to, potím se rád v létě, když mám nějakou práci. A, vým, a máte ty vým, vým, svaly, to vým, čišlo, vým, to, to je hezký, To jako. divák nemůže posoudit, nevidí. Hmm. Aspekt, posluchač, od... ale, ale, může přijít do divadla, tam mě často režiséři slíkají. Ale když jsem byl, to si pamatuju, ještě s bývalou ženou v jedné, na jedné dovolené a tam byl nějaký chlapec, který tam přehazoval písek na kurty nebo dělal tam nějaký sportoviště a já jsem mu šel pomoct a svlíkli jsme se a házeli jsme v tom hicu ten písek, tak tam jsem vlastně poprvé poprvé mi zachutnal ten můj pot, řečeno takhle, že prostě se mi to nevadilo, že mi teče ten pot do očí a po celém těle a tohle to a jsem takovej, připadal jsem si No možně, nevím. A od té doby mi jako ten pod tolik nevadí, mám ho lepší zpracovaný, musím říct. A ráno. Ale téma je ráno. ne, ona je na svým potem. No a, když ráno... A když tedy ráno vstanu a spocený, nespocený, svažím to tělo, mimochodem, my, když jsme někde na akci s kamarádama, tak si dost často vypíráme právě, aby tam tekla nějaká taková voda. A Jdeme si fakt sednout do toho studeného potoka nebo do nějaký ty vody, která tam je, ať je čistá nebo špinavá, to je jedno, prostě je to příroda, my si tam do toho sedneme. A kdy, když jdete na čundry nějaký? Nebo no, říkáme čundr nebo nějaká akce, kde prostě přespíte. Mm -hmm. Je, já, já já teda kouřím, mm. musím říct trošku, jo, není ne, ne, to nic závratného, ale musím třeba říct, když jsme měli akci na Hasištejně, tak to bylo poprvé, od té doby už se to taky pokrát stalo. A já třeba ráno nekouřím. Já kouřím. můj soused teďka má takovou, takovou, zásadu, že pije až od pěti. A já třeba kouřím, až když něco udělám, nebo tohleto. A maminka mi říkala, v se v je pak buš. A tam na té akci, na tom hlasi kde jsem, <laughs> Maminka kde vám říkala, teda... nejdřív se najes, no, protože, pak no, buš? A... to je dobrý. No, a... <laughs> a, když jsme to taky maminka říká. Mimochodem jsme tam měli takovou jednu holku, kterou jsme si vezli ještě z Liberce. Petra se tu šimenová. Ta byla tak Pěkná, já jsem se dostal... do mi na podobná? Právě, ne. že ne. A, a e, dostal jsem se do auta, kde ona jela taky, jak jsme byli sebe v autě a jsem říkal, ta by byla hodna mé, mého... Uh -huh. To téma je ráno. A... ráno. Jo, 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 ráno, to tomu... ráno, A proč to říkám? Ráno. Protože jsme dělali tam tu akci. Anglicky to morning. Tam jsme hmm. připravili, já nevím, postavili jsme scénu nebo dělali jsme to, tohle. Pak jsme šli večer zap, popít a přespávali jsme v těch autech já jsem se ráno probudil eh, vedle eh, kamaráda. No, pak už vás to bude zajímat, tak pak o ty Petře promluvím. Ne. A probudil jsem se vedle eh, kamaráda Pavla, který stará mánička, Pavel řebičku, čau Pavlíku. Tak eh, on se prostě posadil, zapal si cigaretu a já jsem se posadil a chtěl jsem si jít umýt, někam ty zuby nebo svažit to tělo, jak jsem o tom říkal. Ne. A říkám, jenom si startku ne? A, tak, a, teď a jsem si poprvé zapálil jako takhle na po ránu. jste ten maminčin. Ano, ano, zapomněl jsem to na chvilku na maminku. A já, mě to nakoplo, v tu chvilku nebylo 8 ráno, ale bylo třeba poledne a já jsem byl schopný fungovat. Čímž nechci radit, jako jak, jak se nakopávat ráno, ale mě to fakticky v tu chvilku posunulo, že jsem nemusel a fakt jsem v tu chvilku neřešil, že ještě bych si měl vyčistit zuby, ještě bych se měl nějaká svoboda slážit, z toho. Zlím. Strašná svoboda to byla, jo, strašně, strašně, krásná svoboda. To hezky to zní, jak to A zase ruka šátralka. Dáme si cinkáček. No, počkejte, počkejte, cinkáček, jim, si cinkáček tak. Je, to zaznělo teda možklivě, že? Já vám něco ukážu, pojďte sem. No. S, s mojí kamarádkou, s kterou jsem tedy e, začal kouřit pravidelně, máme takový rituál. Že, že uděláme nádraží. Je. To znamená, že já držím skleničku, vy teďka buďte já, mm -hmm. a ona udělá jakoby, když je přejezd. No. Je. Má to jakoby udělat ten tedy mhm. se to dělá s půl a s Nicméně. Mhm. Napiju se. Mímča, mímča míchá a táhne. Takže pokračujeme dál, já míchám a tahám. Tadatatata. Vytáhla jsem si nemoc. Nemoc. O, to, je ten, no. to, je vaše, to je vaše písmo. No tak pojďte, jalo. nemoc. Nemoc. Tak. Nemoc pro mě znamená, že nemáte moc Sám nad sebou v tuto chvíli. My nevěřím na to, že že třeba já nevím, de, vás ofoukne, že za to může jako, nebo, mm -hmm. nebo že vir na vás skočí. Mm -hmm. Ano, on na vás skočí. Ale tu šanci dostane, když vy tomu dáte, když vy tomu víru dáte tu moc, aby vás ta nemoc mohla uh, skolit, aby se k vám dostala. Chápete? Hm, takže to je jako a myslíte, moj si, taková moje filozofie. Jako ale samozřejmě, a dá tak. se to samozřejmě převíst i na jiný oblasti, že když umožníte, aby na vás někdo skočil nebo něco, no, tak. No, tak, no když si dáte hranice, že jo, tak. Vlastně se pak nemůžete no. divit. V okamžiku, kdy, je, no, no, no. Je, třeba, já je, kdy už třeba žena koketuje, no, tak no. vlastně na sebe láká tu nemoc. To no, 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 ano, ale to, to je... je... pak se nemůže divit, že ji prostě Ale to je zbalí. super, protože ženy koketujou a to je právě to, tak se mě docela zajímá. Že ženský koket... Že, Vás že, zajímají když... koketující ženy? Ne, když mě zajímá to téma, že vlastně no. ženský... Uh si pohrávají jako ze svojí m, ženskostí a yeah. je to v pořádku, oni flirtujou, yeah. oni si pohrajou s tím chlapem, yeah. a, ale neřeknou mu, kde je ta hranice, yeah. že koketujou, on, oni ho nastartujou toho chlapa, no. ale pak udělají uh, a to se vám líbí. Nebo a to se mi nelíbí. To si myslím, líbí. že to se není fér. To, to, to není fér. No? To se nedělá. Že když už hmm. tak říct: Hele, já si s tebou budu flirtovat, já s tebou budu koketovat, ale tady to končí. Tady to začne a tady to končí. Já už dál nepůjdu že ho nerozjede a no, on tím, tím pádem ne, počkejte, ten chlap ví, ten to, chlap ví, není na čem t, je. A není to právě taky koketérie tohleto? Když mu dáte tu naviku, ne. já s tebou nikdy nebudu. A to to je velká výzva přeci. No ale ten chlap ví, ten chlap ví, jak to ta ženská má. Nemůže ona řek... když, ona... když, když ale Když mi řeknete, já s váma nikdy spát nebudu. Ano, ale můžeme tak spolu spoluflirtovat. Mě... No, dobře, no. no. Ale pro mě je ta výzva jasná. Je tak, že nikdy. Ale to je váš Aha. problém. Já, no jasný. Jsem vám, já jsem vám dala hranici. Ale je... Já s tebou budu flirtovat, mě to je příjemný, ale dál už tě nepustím. No, tomu rozumím. Ale co když jako já přitlačím? A budu, budu, a, a budu hledat ty cesty, protože je to marná tak, tak to je vaše je, zodpovědnost. Je, Ale už tam není takový to de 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 de, hrajem si, hrajem si, hrajem si. Já vás nechám co nejdíl jako někam prostě se rozjet. Ale nemůže ne. to být součást té strategie právě té ženy? Aby prostě... To právě není strategie. To je naprosto čistá věc. To je čistý jednání. Hele, fajn, my tady blbneme a tady to začíná a tady to končí. Já už dál nepůjdu, chápeš? No. V okamžiku, když, když mi řeknete, tohle to neskočíš, nebo já nevím, tady, tady kotoul neuděláš, tady to, tady to nezvedneš, tak ten chlap, ženská, to si myslím, že to třeba nemá, ta, na to kouká rozumějíc, nebo jak bych to nazvali, tu, tu vlastnost, Teď ale teda... chlap, to, chlap to bere jako výzvu. Ale tohle není kotoul. Mm -hmm. To je srovnávání absolutně, jako bavme se o té věci, o které se bavíme. Jo? Já se samozřejmě bavím. A si... jako to je srovnávání kotou, to prostě to není to téma. To téma je, zaprvé to téma bylo nemoc, který už neexistuje. No, ale vy jste říkali, že asi to skočí, takže si za to můžete. No. Ještě tady máme další témata. Jsou tady na stole, nachystaný. Mm. A já domíchat. míchat. Mm. Dnešní večer. Nímča mi to zase přečte. A kam s tím mám mámským nám odpoví. To je docela zábavný. Zatím nás to baví. No my se bavíme. Doufám, no, že přečtěte to, mi to. Tohle. Takže Martin si vytáhl bolest. Vytáhl si bolest. Bolest je téma, který je v mém věku už takový často skloňovaný. Ale zajímavý je, že se furt stavím do té pozice, že chci stíhat ty mladí. tudíž některou tu bolest se snažím zamaskovat, respektive vydržet Ale pak jsou bolesti, které člověk nemůže dost dobře vládat, respektive nemůže na ně nereagovat. No. Ale co se týče bolícího srdce, no, chcete, abych byl poetický. Bolavý srdce je, je strašně... Mat... Je, třeba, je třeba krásný, jak to srdce dokáže bolet uh, a naplní tou bolestí celé tělo, hmm. protože... Uh, <laughs> je to zajímavé, že tleti, jakýkoliv téma mě to vždycky evokuje, jenom jedno. Uh, strašně, strašně jsem byl zamilovaný do jedné dívky. Strašně. A to už jsem byl v pokračovějším věku. To mě bylo třeba jako... Vám bylo mi třeba 30. Já nevím, kolik vám je to jedno. Ale už jsem byl jakoby zkušenější. No, války. Jo, jo. jo. A, a ta, já, já jsem tu holku strašně moc chtěl. Ona dlouho nechtěla. A koho? Taky se jmenovala Petra. Uh -huh. Byla to Petra? Hanka, pardon, byla uh -huh. to Hanka. A to ještě a. můžu se zeptat jenom. No, až to dojde. Ale, no, to je velice krátky. Je. Strašně dlouho to, tohleto ona strašně odolávala. A když už konečně k tomu mohlo když už jakoby se vypadalo, že se k tomu schýlí, tak já jsem se v tu chvilku zachoval nepatřičně a tím pádem jsem ji od sebe odpudil mm -hmm. a veškerá moje potom po, potažmo snaha vyšla v vníveč, protože už to vypadalo, že ji lžu, že ji tak strašně nemiluju, protože mm. jsem se dokázal v tu chvilku zachovat jako blbec. A, a, a seděl jsem na ty Broumovský v koupelně a SMSky jsou krásná věc, když můžete psát někomu a on vám teda odpovídá ale... Ale vím, jsem tam propsal strašně moc peněz. A, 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 a bylo to k ničemu? Nebylo to vůbec k ničemu. Hmm, ona, měla, to ona, měla, ona měla Forda, takového toho malinkého, jak se jmenuje, a v tom mě odvezla na poslední autobus, když jsem se jako rozhodl, že prostě já do toho budu a já jsem za ní na tu vesnici, tam jsem si ji našel. To Bahrečka. bylo strašně. Nebyla to vůbec nebyla, nebyla hračka, naopak to byla docela obyčejná holka, měla takový tajemství v sobě. A já jsem za ní jel na tu vesnici, tam jsem se mm. seznámil se její maminkou, což ona taky nechtěla, protože já jsem maminkám většinou sympatický a v tu chvilku mají ty holky problém mm. se mě vzbavit nebo prostě vysvětlit ty mamince, že nejsem ten pravý. Mm. A ta maminka samozřejmě na mě zabrala, respektive ta dívka už taky měla v tu chvilku svý roky a taky už se asi Byste měla Vy jste ty starší? Vdávat. Ne, já už jsem taky byl tenkrát starší. Jo, aha, dočela, jo, jo, pardon, A byla mladší než já v tu chvilku. Mm. A maminka si mě za tu krátkou dobu zase oblíbila, ale ona mě pak právě odvážela tím autem na nádraží umělníků a vysvětlila mi v tom autě, že na mamince nezáleží, že záleží na ní. A bolest. Byla to velká bolest, ale dneska na to vzpomínám s úsměvem. Vždycky jako by to je zajímavé, že v tu chvíli to je bolest, kterou, která, o které si myslíme, že je největší na světě. A ona je. Ale pak se na ní takhle vzpomíná, jako že, že ta každá bolest tak přebolí. že? <těk> Tak, kamarádi. Hmm, tak sátelé. se chýlíme ke konci. Uh, doufám, že to nebylo moc dlouhé. Doufám, že jste se dověděli pár věcí, které jste třeba nevěděli, hmm. nebo které vás mohli pobavit, potěšit, zahrát. Foitcast. Uh, kam s tím mám s kým? Vím, a... co chtěla Kojtová. Uh, těšíme se na vaše reakce, těšíme se na vás příště. Ano. Připravíme si už jakoby regulárního objednaného hosta. A doufám, že vás bude bavit, doufám, že vás my stále budeme bavit a že, že se ještě častokrát, mnohokrát uslyšíme. Ano. A můžete nás kontaktovat na e-mail kam nám můžete psát jednoslovní nápady, témata, která třeba vás zajímají a můžou se tady probrat. Může to být vtipný, může to být jakýkoliv budete chtít. Takže my se moc těšíme. Hosta nebudeme prozrazovat, ne. ani datum, tím se chráníme naším, to je naše takový no inkognito, nov nov, nov, uh, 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 nov, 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 nov nov, a... Doštěkáme, have, have, dopijeme have. vínečko, možná si ještě jednu dáme a budeme se na vás příště těšit. Tak děkujeme. Mějte se hezky, hezký večer, hezký den. Na <coughs>